Ahoj, jak se máš? Dneska je docela zima a proto mám trochu červený nos, ale mám pro tebe moc zajímavé video, protože tady mám v telefonu svůj planning a chci ti říct, co budu dělat příští týden a co budu dělat od kdy do kdy. Tak, co budu dělat příští týden v pondělí? V pondělí od 10 do 11 mám lekci češtiny se svými 2 skvělými studentkami. Potom od 11:30 do asi 14 hodin budu s Mahmudem z Jala Česky dělat další rozhovory pro naše YouTube kanály Slouček a Jala Česky. Potom zhruba od 16:30 do 18 hodin budu cvičit a pak večer od 19 do 22 hodin jdu na skleničku s kamarádkou. Co budu dělat v úterý? V úterý od 9 do 11:30 učím, potom od 13:15 do 13:45 mám schůzku a jdu se... Myslím, že víš, co se stalo, protože je venku taková hrozná zima, tak moje kamera nebyla vůbec spokojená. Mojí kameře se to nelíbilo, mojí kameře byla zima. No a proto dokončím toto video tady v autě, kde je trochu teplej. Takže od 13:15 ve středu do 13:45 mám schůzku, protože se jdu podívat na novou kancelář a potom opět učím od 15 do 18 hodin a potom večer asi od 19:30 do 20:15 budu doma cvičit jogu. Co budu dělat ve středu? Ve středu učím od 8 do 11:15. Učím v pohodě doma na Skypeu. Potom od 11:30 do 12:30 přijde majitel bytu podívat se na problémy, které máme v bytě. A potom celé odpoledne, takže asi od 14 do 19 hodin budu pracovat na projektu Slouček, na projektu Jala Česky, na projektu časopis Ahoj a tak dále. A potom od 19 do 22 hodin mám doma se svým přítelem takovou pohodovou středeční večeři, kdy jsme jenom my dva spolu, vaříme večeři a pijeme víno. Ve čtvrtek opět od 9 do 11:30 učím. Potom zase pracuju od 13:15 do 15 hodin a od 15:30 do 16:30. A potom mám další kurz od 17 do 19 hodin. No a v pátek mám další online lekce od 7:30 do 8:30 a od 9 do 10 hodin a potom od 10:30 do 11:30, potom od 12 do 13 hodin obědvám a od 13:30 do 15:30 pracuju na novém projektu Slouček a od 15:30 do 16:30 mám poslední online Skype lekci s jednou super Američankou. No a to je tak zhruba všechno, jak bude vypadat můj příští týden od pondělí do pátku, od rána do večera. A teď víš, co budu dělat od kdy a do kdy. Doufám, že se ti dnešní video líbilo. Jestli jo, tak určitě
nezapomeň se přihlásit k odběru videí na YouTube, ale především se můžeš přihlásit k poslouchání audií na Spotify nebo na Apple Podcast nebo na jakémkoliv podcastovém médiu, přes jakoukoliv podcastovou aplikaci. No a přeji ti krásný den, měj se hezky, uč se česky a uvidíme se brzy v nějakém dalším videu na YouTube. Tak čau!